Chce prožít ještě mnoho krásných okamžiků. Takhle bych si ten život představoval. Mohou však být... Nejlepší je na všechno zapomenout. Jeho poslední. Hele, tam je skálka. Tak co, budeme tady stát, nebo co bude? Když ono se to všechno stihnout nedá. A co kdybyste pro měnu? Faunovo velmi pozdní odpoledne. V úterý ve 22 hodin na CS Filmu.